dělalo ty tunely? To se doufám nedozvíme. Mabel, dělej, otevři nám, je tam příšera! Dobrý pokus, jediný příšery jsou v tvý vlastní hlavě, Dipre. To je fakt moudrý. Dipre, řekni to, co po tobě Mabel chce, ať už nás může pustit ven. Wendy, já... najdu jinou cestu ven! Cože, počkej! Kam se to ženeš? Co budeme dělat? To nevím! Zpátky! Zalez ty ohavná stvůro! No, vyrval jsem té mrše jazyk. To jste vy? Onem, zahnal jsem ji, ale neočekával jsem hosty. Jsem tady dole už strašně dlouho. Roky, možná týdny. Chybí mi pomerančový džus. Vy to nechápete, vy jste ten chlap, co ho hledáme. To je on? Wendy, to je on. Ten chlap? Mám na vás bambilion otázek. Proč jste psal ty deníky? Kdo po vás šel? Proč jste postavil tenhle kryt? Chlapče, časem to s tebou rád proberu. Ale jsou tu naléhavější věci. Je to jeden z mých pokusů. Tvaroměnec. Může na sebe nabrat podobu kohokoliv nebo čehokoliv, co vidí. Dostal se ven z pevné ocelové klece. Málem jsem se zbláznil, jak jsem se tu potvoru snažil chytit. Ale teď jste tu vy! Pomůžete mi s ní? Ty se tam fakt dávaj na čas. Hele, vypadám s tím pláštěm a kufrem chytřejc? Řekl bych, že asi vypadám. Krutí brko, koukni se na ty válce! Zmrazeno, rozmrazeno, zmrazeno, rozmrazeno. Co to má být? Pokus číslo 210, tvaroměnec. Tvaroměnec? Ty hele, neříkal Dipr, že je tam nějaká příšera? Já myslela, že je to jen fór. Teď víš, jak mizerný fóry dělá. Pojďte dál, pojďte. Omlouvám se, jak to tu vypadá. Kromě krtků tu nemám žádné návštěvy. Ta příšera má jistě slabinu, kterou můžeme využít. Kdysi jsem ho zkoumal, ale své deníky jsem už bohužel ztratil před spoustou let. Říkáte deníky? Já jeden z nich našel. Podle něj jsme vás našli. Cože, je to možné? Chlapče, ani nevíš, jak jsem ti vděčný. No ano, po tolika letech. Wendy, to je teda tma, jak je asi najdem? Nech to na Mabel. O, hustý, i když nemůže se stát, že tě ta elektrika čapne? Ne, jen ty se nečapáš, posvítím nám na cestu. Jdem si pro vás, lidi. Ano, ano, je to tu všechno. Wendy, není to úžasný, že jsme potkali skutečného autora? Dobré! Vysokolétající fazole barona Mňamice. No, tak si říkám, že bychom už asi měli jít. Můžete mi vrátit ten deník? Nikam už nepůjdete. Jak se vám líbí má pravá podoba? Přiznejte, že se vám líbí. Hele, co jsi udělal se skutečným autorem? Oho, nejspíš nikdy nenajdete. Ten šestiprstý ňouma není už 30 let ve své kůži. Ale děkuju vám, že jste mi přinesli jeho deník. Psával ho zatím, co jsem byl v kleci. Kolik úžasných podob tu je. Musíme mu ten deník vzít. Hej, ty chytráku, chytej.